Tak pojď, jedem. No jo, jedu. Nezdá se to, ale je to dost. Je jich celkem 90. Když to dáš 10krát s malýma přestávkama, máš 900 schodů. Když to dáš 2x, 3x v týdnu, máš to plný zuby. Jako toho budu mít třeba plný zuby a teďko nalesem tady. Můžete všichni, není v tom žádný problém. Ale až budete unavený, mě nevolejte, já za to nemůžu. Tak čau, hodně štěstí.